Pane šéfredaktore, pojďte se podívat na největší senzaci století. Rodí se nový věk. Člověk se stává pánem vzduchu. No pánové, nezahálet. Také žena vstupuje do dějin letectví. Máme již první průkopnici vzdušné emancipace. Zde jsem přichystal její fotografii na první stranu. Neobyčejně sličný exemplář. Viděl jste kdy krásnější tvary? Žena a vzduchovaď. Proč má jen nohy? Vám se nelíbí? Pane, nejsme bulvární plátek. Nikdy nedovolím otisknout takovou nemravnost. Halo? Halo? Je to sportovní oblečení větroplavkyně. Ukradena? Neznámými mladíky? Chcete-li zachránit svou prestiž a dobré jméno našeho listu, přinesete urychleně fotografie těch mladistvých zločinců. Kluci, neměli bychom se radši vrátit. Kam do školy? Ale D'Artagnan, snad se nebojíš. Ten pán nám přece slíbil vyhlídkový let, má držet slovo. Vrátit se nemůžeme, vzducholoď nás neposlouchá. Zapomněli na uhlí. Jak se chceš vrátit, ty chytej? To funguje. A vzducholoď letí. Tak proč bychom se někam nepodívali, ne? Tak poletíme kolem celého světa. Jsem pro! Já taky, poletíme. Tak dobře. Jsme na dobré stopy, pane doktore. Prvního pachatele už známe. Jedna babička... Zastavte to! Jedna babička z venkova nám ohlásila, že se jí ztratil vnuk. No tak jsme si to zkombinovali. A jméno pachatele? Jakub Kůrka. Adresu chcete taky? Syn ševce z Berouna. Babička vám tady dokonce nechala jeho fotografii. No dovolte, to přece nemyslíte vážně. No, vaši kolegové neměli takové pochybnosti, pane redaktore. Proč jste nedali svého syna včas do polepšovny? Objevily se ve vaší rodině sklony ke zločinu už dříve? Já ti dám takhle ostouzit naši rodinu. Proboha, babičko. Že se nestydíte. Pamatujte se. Navštěvuje vaše rodina řádně bohoslužby? Když se Jakubka nezastaneš ty, musím Jde já. do řeči. Co tomu řeknou Ty lidi? huby nevymáchaný. Mějte rozum. Pando utrhačná. Mějte rozum, babičko. Jde o mou živnost. Přijde satanáš. Jdi zavřít. Roletu. Mistr Kurko, dovolte, abych se představil. Redaktor Marek ze Světozí. Rád bych vám položil několik otázek. Pane Kurko? Pane Kurko, nepodceňujete význam tisku? Halo, halo, pane Kurko, halo, pane Kurko, halo. Milost paní. Redaktor Marek ze Světozoru. Já ti dám milost, paní. No? Váš snímek jsem dal na titulní stranu. Trochu jsme to vylepšili. Teď je to ono. Ale vždyť jsou to výmysly. Novinář přece musí mít fantazii, ne?